Společnost NTT Data, jakožto platinový partner společnosti SAP, je aktuálně především díky spojení se společností NTT Limited známá jako jedna z nejrychleji rostoucích technologických společností na globálním trhu. Máme v České a Slovenské republice asi 150 zaměstnanců a jsme zastoupeni v České a Slovenské republice celkem ve 4 městech. Naši zákazníci jsou skutečně velmi různorodí, ale řekl bych, ten fokus naší společnosti je primárně ve 2 oblastech. Je to oblast výroby a druhá oblast je oblast energetik, kam se zaměřujeme. V té oblasti výroby si myslíme, že patříme k evropské špičce dokonce. NTT Data Česká republika může být pro zákazníka přínosem, zejména pokud je o silné týmy. Prostě je jedinečná, je možnost využívat zkušenosti našich kolegů z jiných poboček NTT Data a z jiných kompetenčních center. Díky tomu jsme schopni dodávat i projekty, které doposud v České republice nikdo nedělal. Naše společnost dodává digitální transformaci v podstatě od začátku až do konce a dominantně se snažíme všechno již dodávat v cloudu, protože tak je to moderní a přináší to větší efektivitu pro toho klienta z pohledu rozvoje jeho aplikací. Kromě klasických ERP systémů se zabýváme implementacemi v dalších oblastech. Jmenoval bych například Digital Manufacturing Cloud pro plánování a řízení výroby, Business Intelligence nástroje typu SAP Analytics Cloud a celou řadu dalších odvětvových řešení. SAP S/4HANA Cloud je strategickou záležitostí pro NTT, protože můžeme podporovat zákazníka a můžeme urychlit a zlepšit mu tu implementaci. Důležité je zmínit, že s S/4HANA v cloudovém prostředí si zákazník nekupuje jenom ERP systém, ale kupuje si spolu s tím i obrovské know-how, které společnost SAP nazbírala během stovek a tisíců implementací v minulosti a přetavila je do best practices, které jsou vlastně základním stavebním kamenem cloudových SAP řešení. Společnost SAP v pravidelných intervalech publikuje nové releasy daného softwaru a agreguje v nich opět to nejlepší z té industriální znalosti a z těch implementací po světě. To je přidaná hodnota, obrovská přidaná hodnota, kterou klient z toho cloudu získá. Je jasně vidět na trhu, že to je budoucnost ERP systému. NTT Data jako společnost může podporovat zákazníka od samého začátku a můžeme mu pomoct s tím rozhodnutím, protože existuje taková oblast, která se jmenuje Digital Discovery Analýza, kde NTT pomůže zákazníku zanalyzovat všechny jeho procesy, udělat nějaký návrh budoucí implementace a bude podporovat zákazníka od samého začátku. Čeho jsem opravdu nadšený, je skutečnost, že je možné S/4HANA Public Cloud projekty dodávat mnohem rychleji, mnohem větší kadenci, je možné tím pádem pomoci mnohem více firmám v jejich digitální transformaci. SAP S/4HANA Cloud přináší výhody cloudových řešení. Prostě někde běží, aniž vy byste se o něj museli starat. Stačí se připojit a je tu. A funguje. A protože otázek kolem cest, jak dojít k systému SAP S/4HANA Public Cloud je jistě mnoho, vaše první kroky by měly směrovat k našim konzultantům, kteří vám na tyto otázky rádi odpoví a budou spolehlivými průvodci pro vaši digitální transformaci.